house now because she couldn't walk the streets, you know. Carry something with me. I don't think, you know, that I'll live to see 23. Čau, já tě vítám u mýho bikechecku. Tohle je to moje nový kolo, je to konkrétně kolo od značky Norco, což je vlastně kanadská společnost, která ty kola vyrábí. Zvolil jsem tentokrát hliníkový rám a co se týče toho rámu, tak je to konkrétně model Norco Range A1. Celý to kolo je vlastně osazený na kokpitu od Racefaceu, což znamená řidítka, představec, Raceface. Budu to testovat, myslím si, že časem to budu měnit. Co se potom týče ještě řidítek, tak jsem tam vlastně od série, tam byly nějaký gripy od Norka, ty jsem dal teda pryč, s tím, že jsem tam dal svoje oblíbené vlastně gripy od značky Ody. Potom vlastně na těch řidítkách se nachází i řadící páka vlastně GX Eagle od SRAMu, kompletně GX Eagle se vlastně stará o celou tuhle řetězovou sadu. Tak je to GX Eagle s tím, že vepředu je prostě jednoplacka, vzadu je 12 talíř, což znamená 12 prostě různých možných převodů. Potom v sérii na těch řídítkách vlastně byly, a i na tom kole, byly vlastně brzdy s rámkou ODR, s tím, že jakmile to kolo přiletělo vlastně z Kanady, tak jsem je okamžitě dal pryč. Zaměnil jsem to za moje oblíbený, nebo ne oblíbený, ale prostě Shimano Z, s tím, že vlastně jsem k tomu dokoupil kotouče Shimano XT. Tak co se týče kokpitu, asi všechno. Co se týče pružení, tak na tom kole je vlastně vidlice Fox Performance 36 se zdvihem 180 mm, je to vzduchová vidlice. Stejně tak vozadek se stará opět Fox Performance, opět vzduch, s tím, že zdvih oproti vidlici je 160 mm. Potom tady máme teleskopickou sedlovku se zdvihem 150 mm. Já si musím přečíst, jaká je to značka, protože se mi to strašně blbě pamatuje. Je to sedlovka od Tianzhe Steeled. Je to teda ten zdvih 150 mm, což znamená vlastně u levý brzdící páky máte na těch řídítkách ještě takovou páčku, kterou když zmáčknete, tak vám ta sedlovka vystřelí o těch 150 mm vejš, což znamená, když chcete vyjet do kopce, vystřelíte si to, když chcete sjet z kopce, zamáčknete si to a máte to hravý jako zábavný kolo. Když přejdeme dál, tak vlastně o přední kolo se stará nába Novatek, s tím, že je zapletená na rávkách od VTB. O zadní kolo se vlastně stará DT Swiss 370 nába a je zapletená opět na kolech VTB. Co se týče klik, tak kliky tam jsou vlastně od společnosti Truative. Na ty si moc názor zatím nejsem schopný udělat, protože jsem na těch klikách nikdy nejezdil. Slyšel jsem, že nejsou tak špatný, tak uvidím, jak dlouho vydrží, než je zlomím. Dávám tomu prostě nějaký čas. Předpokládám, že časem asi půjdou pryč. Pedály. Jezdil jsem doteďka SPDčka, jo? Což znamená vlastně systém, že máte jak kdyby na tom pedálu takový zámečky a vy tam botou nacvaknete. Vzhledem k tomu, že tady na tom kole chci dělat kraviny, tak jsem se rozhodl, že pořídím platformový pedály, což znamená obyčejný pedál bez těch nášlapů, s tím, že vlastně jsem zvolil pedály od značky Core, váha 410 gramů za oba. To se mi líbilo, líbil se mi vzhled a především se mi líbila vlastně výška těch pinů, což znamená, na tom pedálu jsou vlastně takový kovový kolíky a mně se líbilo, jak jsou vysoký, jo, protože to úplně nehorázně drží na botech. Je jako fakt super věc. Potom vlastně jsem tam pořídil ještě napínák od Manobajku, jo, sice tam je nepadací převodník, ale já tomu moc nevěřím, takže jsem pořídil napínák od Manobajku, který má ze spoda vlastně i chránič toho převodníku. Zas dobrá věc, proč ten převodník za 15 hnedka zlomit, když se na to dá pořídit chránič a ta životnost potom prostě může být klidně dvakrát taková. Vepředu i vzadu na těch VTBčkových kolech byly vlastně pláště od Maxis, byly tam nějaký miniony, tuším, že DHFka nebo DHRka, nevím moc, jak se to pohybuje, já ten Maxis moc nejedu. Zaměnil jsem to za svoje nejoblíbenější Xiaomi Gladiator.
vlastně DH směs 30, což znamená nejměkčí směs, je to závodní směs. Tyhle pláště jezdím už třetím rokem a nedám na ně dopustit. Za mě to jsou nejlepší pláště, který jsem měl kdy v životě jako možnost jezdit. A ještě vlastně pod těma minionama tak byly obyčejný vlastně základní duše, s tím, že ty jsem hodil pryč a dal jsem tam, zkusil jsem dušový systém. Jo, já jsem jezdil na sezdáku bez duš, což znamená, že v tom kole nemáte duši, ale utěsníte to páskou zevnitř, dáte tam plášť přes ventilek, do toho naženete vlastně mlíko, nafouknete to a jezdíte jak kdyby na bezduši. To znamená, že v tom ty duši prostě nemáte a jezdíte jenom na vzduchu a to mlíko vám vlastně zacelí podle toho dávku jakýkoliv ty dírky, kterýma by to mohlo ukázat. Vždycky mě to štvalo, protože když jsem byl někde bez šmrksy, což je můj servisák, a něco se mě prostě s těma kolama stalo, tak jsem si s tím nebyl schopný poradit, protože jsem tady spíš od toho, abych jakoby ty kola prasil, než abych jako je nějakým způsobem servisoval. Moc mě to ani nebaví, takže jsem rád, že toho šmrksu mám, za to jsem mu moc vděčnej. A zvolil jsem teda Tubolito. Je to trochu jiný koncept duší. Ta duše je jak kdyby z takového plastu, s tím, že vlastně na každý té duši ušetříte nějakých 207 gramů oproti Maxisu. Jo? Maxis Freeride váží vlastně 307 gramů a jedno tohle Tubolito váží 102, abych vám nekecal. Jo? Což znamená, že vy ušetříte na obou dvou kolech 400 gramů, jo? Což se mi zdá jako docela slušná věc. A jinak nevím. Jinak je dneska pátek 7.30, takže jsem si prostě řekl, že vám to natočím, než půjdu do práce, protože o víkendu se k tomu taky prostě nedostanu. No, mám v plánu s tím kolem zítra poprvé vyrazit. Chci ho dát kompletně celý do folie, takže zítra ho budu muset prostě polepit ještě nějakýma kobercema, jo. Původně jsem vám to chtěl natočit vlastně na těch horách, ale když mě došlo, že abych to kolo nezničil, než půjde právě na zakázku na tu folii, tak ho budu muset polepit nějakýma prostě kobercema, abych to tomu pánovi hnedka neodřel, jo? Protože on říkal, že prostě si s tím fakt dá jako práci, já to kompletně celý dám do folie, úplně každou součástku toho kola prostě tak bude ve folii, jo, takže já to potřebuji dát do koberce, abych to kolo mohl aspoň projet, protože samozřejmě týden čekat, jako když vám přijde takovýhle dělo, to jako prostě člověk nechce, že jo. Takže zítra s tím hnedka někam vyjedu, dám tomu pořádně nažrat prostě, uvidím, co mi ty tlumiči řeknou, no. Buď to pořídím na jaře zase sjezdňáka a řeknu si, že prostě tyhle zdvihy nestačej, a nebo mě to překvapí, zjistím, že prostě tím jsem schopný vyžehlit jakoukoliv sjezdou trať, kterou jsem doteďka jezdil. Za mě si troufnu říct, že prostě jsem, protože tady to tlumení jako a i ta geometrie toho kola je úplně jako top. Prostě jo, ta geometrie toho kola a i ten zdvih 180 mm vepředu prostě z toho dělá malýho sjezďáka, já si nemůžu pomoct. Ať si každý říká, co chce, ale tohle je prostě sjezďák s tím rozdílem, že prostě vzadu si to asi párkrát jako řekne doraz, jo. Jinak jako vůbec, tyjo, myslím si, že s tím prostě vyžehlím všechno. Ale uvidím, no, udělám si na to nějaký svůj vlastní názor, ještě jsem vlastně na kole s menšíma zdvihama než je těch 200 mm, což má právě sjezdový speciál, nejezdil, ale říkal jsem si, že jako pořizovat sjezďáka na zimu je kravina, takže jsem si pořídil tohle. Myslím si, že přes zimu si na tom zajezdím 100% víc než na sjezďákoj. A pakliže prostě mi to zdvihy nebudou stačit, tak se asi nebráním tomu, že na jaře pořídím ještě jednoho bratříčka a ten bude trošku na větší zdvihách, no. uvidím. Každopádně tohle je teda moje nový kolo, ještě jednou, Norco Ranch A1. Budu to teď s nějakou chvíli testovat, pokud budete mít zájem. Jsem vám asi schopnej na to počas se dát nějakou zpětnou vazbu, třeba ve formě zas videa, nebo prostě jenom nějakýho popisku k fotce. Pokud by o to byl zájem, pokud ne, tak to asi nějakým způsobem řešit nebudu. Takže tak, já se na to těším už úplně jak malý dítě, tyjo. Fakt jako jsem si zase udělal v září radost. Čekal jsem vlastně na to kolo přes měsíc, než mě sem přiletí. A už je tady. Takže dík za to, že jste to zčekli.